krajině, kde se většina půdy vyčerpá po 3 letech pěstování, existují v Amazonii ostrůvky země černé jako inkoust, které živí lidi už více než 2000 let bez jediné dávky moderního hnojiva. Když archeologové pochopili, že nejde o náhodu, ale o záměrně vytvořenou půdu, museli přepsat to, co jsme si mysleli o prázdném deštném pralese. A pokud tahle technologie slibovala téměř nekonečnou úrodnost, proč se ztratila? Odpověď převrací na ruby příběh, který velké zemědělství rádo vypráví. Že bez průmyslových vstupů je úrodnost vždycky krátká, drahá a dočasná. Rýč se zakousne do lesní podestýlky, odhrne tenkou přikrývku listí a odhalí tajemství ukryté po staletí. Místo bledé, vyprané, žlutě a tvrdohlavé červeně, která je pro amazonské půdy typická, se pod povrchem táhne temná vrstva. Není to trik světla. Samotná zem je tady jiná. Někdy je černý horizont hluboký, skoro 0,5 metru. Je drobivý, sypký, vlhký i podneh bez deště. A je posetý střepy dávné keramiky, úlomky kostí, zbytky lastur a drobnými kousky uhlíku. Všude kolem zůstává půda kyselá, vyčerpaná a chudá. Tam, kde černá vrstva končí, začíná znovu tvrdá realita. Pralesní půda, která vypadá bohatě, ale většinu živin drží v biomase stromů, ne v zemi. Když ji odlesníš, slunce a déšť udělají z úrodnosti krátký záblesk. Laboratorní vzorky vyprávějí příběh čísly. Datování uhlíkem posouvá vznik této půdy o více než 2000 let zpět, dávno předtím, než se k ústí Amazonky přiblížily první evropské lodě. Chemický podpis je nezaměnitelný. Vyšší fosfor, vápník, hořčík a hlavně stabilní uhlík, který se nerozpadá během pár sezón jako kompost. Mění se i schopnost půdy držet živiny, takzvaná kationtová výměnná kapacita. To je rozdíl mezi půdou, která živiny pronajímá na chvíli, a půdou, která je umí uchovat. I po staletích tropického horka a liáků úrodnost nepolevuje. A pak přijde další šok. Rozsah. Černé ostrůvky nejsou jedna zahrada. Jsou roztroušené po obrovských plochách. Někde ve zhlucích podél řek, jinde jako mozaika v krajině. Místní farmáři vědí, že když zasadí do žluté půdy, pole se po pár sezónách sesype. Ale v černé zemi může stejný kus půdy živit rodiny generace. Kdo tuhle nemožnou zem postavil? V roce 1541 se španělský objevitel Francisco de Orellana nechal unášet proudem Amazonky a jeho kronikář Gaspar de Carvajal popsal velké vesnice, pole a hustotu obyvatelstva, která se v srdci pralesa zdála absurdní. Po staletí byly tyto zápisy odmítány jako přehnané fantazie. Pozdější cestovatelé nacházeli jen spleť stromů a ticho, ne města a obilnice. Jenže pravda neležela v kameni, byla zapsaná v půdě. Moderní archeologové, vyzbrojení satelitními daty, leteckým snímkováním a průzkumy terénu, začali Amazonii číst jinak. Místo, aby hledali kamenné zdi, sledovali mapu černé země. Zjistili, že tmavé plochy se zhlukují tam, kde lidé dlouhodobě žili, vařili, opravovali nádoby, vyhazovali odpad, chovali zvířata a pěstovali. Nejsou to izolované zahrádky, ale stopa trvalého osídlení. V některých oblastech pokrývá černá půda celé krajiny a je plná střepů, zvířecích kostí a jasných znaků lidské činnosti. Michael Heckenberger a jeho tým při výzkumu v oblasti Horního Xingu popsal sítě vesnic propojených rovnými cestami, náměstími a hrázemi, bez kamenných monumentů, ale s krajinnou infrastrukturou. Když zeleň všechno přeroste, nezůstane chrám, ale zůstane půda, která se chová jinak než okolí.
A to je monument, který se nedá odnést. Další otázka už nebyla, jestli to dokázali, ale jak to vydrželo tak dlouho. Půdní vědec vezme kousek černé země a jemně ho rozdrtí mezi prsty. Pod mikroskopem se tajemství ukáže jako architektura. Síť dutin, tunelů a komůrek, které se kroutí všemi směry. 1 gram toho uhlíkatého materiálu nabízí ohromný vnitřní povrch, jako by se zdíval na celé město schované uvnitř zrnka cukru. Nejde o náhodné praskliny. Jsou to otisky rostlinných buněk, přetvořené ohněm a časem do trvalého lešení. To, co vidíš, není popel z táboráku. Je to biouhel. Uhlík vyrobený procesem, kterému se říká pyrolýza. Organická hmota se zahřívá s velmi malým množstvím kyslíků, takže se nespálí na prach, ale zachová si strukturu a promění se v stabilní uhlíkovou kostru. Pory biouhlu jsou v mikronech i nanometrech a tvoří bludiště, které umí zadržet vodu, živiny a hlavně život. Bakterie a houby se nastěhují do těchto chráněných prostor, kde je méně ohrožuje sucho, predátoři i to, jak tropický déšť vyplachuje půdu. Vědec to přirovná k bytovému domu pro mikroby. 1 komůrka drží bakterie vážící dusík, jiná hostí houby, které umí uvolňovat fosfor, další zase rozkládá organické zbytky a překládá je do forem, které kořeny dokážou použít. A právě tady se láme rozdíl mezi přidat a vybudovat. Chemické hnojivo se rozpustí, dá rychlý impuls a pak se část vyplaví. Kompost se rozloží a zmizí. Ale uhlíková kostra biouhlu je odolná. Její vazby se rozpadají velmi pomalu, takže může v půdě vydržet dlouho. Vnitřní povrch funguje jako magnet na živiny, protože nabízí místa, na která se mohou vázat kladně nabité prvky. Voda ulpí na stěnách pórů a je dostupná kořenům ještě dlouho poté, co povrch půdy vyschne. A protože amazonské půdy jsou často extrémně zvětralé, plné oxidů železa a hliníku a chudé na organický uhlík, každá kapka deště je v běžné půdě spíš výplach než zásoba. Biouhel z toho udělá houbičku. Místo, aby živiny zmizely, zůstanou blízko kořenů. Do černé země se navíc nemíchal jen samotný biouhel. Stopy keramiky a domácího odpadu nejsou dekorace, ale součást systému. Drobné střepy zvyšují povrch a pomáhají udržet vlhkost, kosti a zbytky ryb přinášejí fosfor a vápník, popel a organické zbytky posouvají pH do přívětivějších hodnot. Každý koš kuchyňských zbytků, každá vrstva listí, každý kus zuhelnatělé hmoty přidal další mikroskopickou místnost do podzemního města. Po generacích z toho vznikla půda, která se nechová jako pralesní substrát, ale jako podzemní korálový útes. Trvalá kostra, na které může život znovu a znovu růst. A jak se to projeví nad zemí? Představ si 3 záhony vedle sebe. Stejná plodina, stejná voda, stejné slunce. V prvním záhonu rostliny stojí tenké a bledé, listy se kroutí. To je kontrola. Místní půda bez úprav. Ve druhém je komerční hnojivo. Rostliny jsou zelenější a vyšší, ale po vydatném dešti se dělají louže. Spodní listy žloutnou a půda se slepí do krusty. Ve třetím je zem tmavá a drobivá, s částicemi biouhlu, které byly předem nabité živinami a mikroby. Tady rostliny převyšují sousedy, mají silné stonky, lesklé listy a kořeny se tlačí hluboko. Když zahradník na konci sezóny sečte výsledky, rozdíl není kosmetický. Kontrola dá pár plodů a pak vadne. Hnojivo zvýší výnos, třeba i dvojnásobně, ale ztráty jsou vidět. Stres, choroby a tvrdá zem, která se chová jako beton, jakmile vyschne.
V biočar záhonu se může ukázat výnos i několikanásobný, ale důležitější je stabilita. Půdní sonda prozradí proč. Ve 2 prvních záhonech voda rychle odtéká a živiny se po bouřce propadnou pod kořenovou zónu. V biočar záhonu drží půda tvar, je chladnější a vlhčí a živiny se udržují v dostupné vrstvě. Místo jednorázového kopance dostávají rostliny pomalý, dlouhý přísun. A s každou další dávkou kompostu nebo mulče se systém nevyčerpává, ale posiluje. Tak proč jsme to přestali dělat? Když do Amazonie dorazily evropské nemoci, svět, který černou zem budoval, zmizel téměř přes noc. Neštovice, spalničky a chřipka putovali po řekách a obchodních stezkách dřív než kolonisté. Během 1 století mohly zaniknout celé komunity a s nimi i znalosti předávané ústně. Nezůstal žádný manuál, žádný psaný recept, který by se dal přeložit do jiného jazyka. Zůstala jen půda, jako tichý svědek toho, co se dá vybudovat, když má společnost čas a kontinuitu. Pak přišel průmysl. Zemědělství se naučilo prodávat úrodnost v dávkách. Pytel, aplikace, sklizeň, další pytel. Systém funguje skvěle pro opakované nákupy, protože živiny jsou navržené tak, aby se rychle rozpustily a často se i rychle vyplavily. Úrodnost se změnila na předplatné a přidalo se nedorozumění, které zní rozumně, ale míchá 2 různé věci dohromady. Varování před spalováním zbytků. Ano, horký otevřený oheň může spálit organiku na popel a část dusíku vypustit do vzduchu. Ale kontrolované zuhelnatění není to též. Když všechno označíš jako spalování, vymažeš rozdíl mezi popílkem a stabilním uhlíkovým lešením. A tím zmizí i myšlenka, že půda může mít infrastrukturu, nejen dávku. Dobrá zpráva je, že princip si můžeš vyzkoušet i doma, pokud dodržíš bezpečnost a čistotu. Začíná to suchým, neošetřeným dřevem a větvičkami. Nikdy natřené, nikdy impregnované, žádné dřevo z lepidly nebo plasty. Materiál spaluješ tak, aby byl oheň horký, ale s omezeným přístupem kyslíku. Příliš vzduchu a vše skončí jako šedý popel. Příliš málo a bude to jen doutnat bez pořádného zuhelnatění. Cíl je hluboce černý uhlík, který křupne v ruce, ne prach. Když plameny klesnou a začne převládat žár, biouhel uhasíš vodou, aby se proces zastavil a struktura zůstala zachovaná. Pak přichází krok, který rozhoduje o úspěchu. Čerstvý biouhel je jako prázdná houba. Má obrovskou kapacitu, ale nic v sobě nemá. Když ho dáš rovnou do půdy, může první sezónu nasát živiny z okolí a rostliny tím na chvíli oslabit. Řešením je nabíjení. Vědro vychladlého biouhlu zaliješ výživnou tekutinou. Kompostový čaj, zředěná kejda nebo i voda smočí, ale vždy bezpečně naředěná, nikdy čistá. Běžný poměr pro moč je 10:1 ve prospěch vody. Směs promícháš a necháš stát zhruba 2 týdny. Každých pár dní ji provzdušníš nebo promícháš, aby se do pórů nastěhovaly mikroby. Pak biouhel scedíš, necháš ho vlhký, ale nekapající a zamícháš ho do vrchní vrstvy půdy, třeba do 15 cm. Tím položíš trvalé lešení. Už nejde o to přidávat každý rok znovu základ, ale spíš krmit systém malými dávkami organiky. Možná právě tohle je část, která zní příliš dobrá. Biouhel se dá dobíjet pořád dokola. Představ si, že máš trvalou kostru, která v půdě zůstane a ty ji jen občas nasytíš tím, co bys stejně dělal. Přidáš kompost, listovku, hnůj, zelené hnojení nebo kuchyňské zbytky ve formě kompostu. Místo aby se živiny po každém dešti ztratily,
zadrží se v pórech a mikrobiálních koloniích a čekají na kořeny. Je to rozdíl mezi tím, když každý rok stavíš nový dům, a tím, když máš pevné základy a jen udržuješ dům v chodu. Prakticky to znamená i to, že je lepší začít skromně. Neházej do záhonu pytel čerstvého prachu a nečekej zázrak. Použij hrubší frakci, kterou můžeš předem propláchnout, a míchej ji s kompostem nebo zeminou, aby se rovnoměrně rozptýlila. Mnoho zahrádkářů začíná na 5 až 10% objemu v horní vrstvě půdy a teprve když vidí, jak se půda chová, přidává dál. A pokud máš těžký jílovitý pozemek, biouhel často pomůže se strukturou, ale sám o sobě z tebe neudělá zázračného farmáře. Pořád platí střídání plodin, mulč, krycí plodiny a práce s organikou. Černá zem nebyla jednorázová pilulka. Byla to dlouhodobá disciplína, jen s mnohem lepším hardwarem pod povrchem. Je tu ještě jedna věc, kterou moderní svět přehlíží. Uhlík v biouhlu je zároveň uložený uhlík. Když část biomasy nespálíš na CO2, ale stabilizuješ ji v podobě biouhlu, nejenže buduješ půdu, ale část uhlíku uzamkneš na dlouhou dobu. Pro staré obyvatele Amazonie to nebyl klimatický program, ale vedlejší efekt chytré praxe. Pro nás je to připomínka, že některé staré technologie jsou ve skutečnosti vyspělé systémy, které jen nepasují do ekonomiky, kde se vyplácí prodávat stejné řešení znovu a znovu. Když tohle jednou pochopíš, začne dávat smysl, proč se o tom mluví tak málo ve světě, který stojí na rychlých vstupech. Hnojiva se prodávají každý rok, protože se každý rok ztrácejí. A to, co se ztratí z pole, často neskončí nikde. Odtéká do potoků, řek a nakonec do moří, kde přispívá k přemnožení řas a zónám bez kyslíku. Biouhel není zázračná náhrada všeho, ale dokáže zpomalit tenhle únik a proměnit půdu z cedníku na baterii. A když jednou postavíš baterii, každá další hrst kompostu má větší sílu než předtím. A to je přesně ten tichý trik té černé země. Bezpečnost je základ. Prach z biouhlu nechceš dýchat, takže se hodí maska a rukavice udrží špínu mimo kůži. Nepracuj proti větru a nikdy nepálit nic toxického. A stejně jako u každé práce s ohněm platí, mít vodu připravenou, dělat to mimo suchý porost a dodržovat místní pravidla pro otevřený oheň. Metoda je jednoduchá, opakovatelná a má za sebou důkaz, který vydržel tisíciletí v jedněch z nejtěžších půdních podmínek na Zemi. Nejtěžší je uvěřit, že něco tak obyčejného může fungovat tak dlouho. Dnes chemická hnojiva dominují velké části světové orné půdy a přesto se půda v mnoha regionech zhoršuje rychleji než kdy dřív. Amazonská černá zem ukazuje, že trvalá úrodnost je možná, když stavíš ekosystém, ne jen dávku. Budeme dál pronajímat sklizeň ze syntetických cyklů, nebo si znovu postavíme něco, co vydrží celé generace? Země si pamatuje. Otázka je, jestli si vzpomeneme i my. Napiš do komentářů, co jsi z toho odnesl.